vítáme u nového videa tady s Lexou. Čus. A dneska to bude fotbalový. On je fotbalista a to je jedno, odebírejte mě. Dneska budeme si dávat penaltový rozkop a přímákový. On si tam zatím hraje. Takže já budu Kinský. Hrabě. Brankář a hráč jako Lači. A já půjdu oba dva týmy, vlastně hráče z Manchesteru City, což je Grealish, to je útočník, a v bráně půjdu jako ten Ederson. No tak, dáme si jako kámen nůžky, tak pojď. Kámen, nůžky, papír, teď. A začínám. Takže začínám jako hrastý. Takže odtud budeme kopat pensky. Odtud. Takže začínám. On mi to chytil. Kinský nastupuje. Odsud to bylo, že? Jo. Zase můžeš? Hej, dál. Jo, vlastně, promiňte. Takže, teď střílím já. Kam si myslíš, že to střílím? Já nevím, já to teď. Jo! Jaj. Ten Kinský musí jako chytit. A po Kinským přijde Štenberg. Takže Haraslík. Ty máš takový štěstí. Tady. Ne, má to fintu. Fintafně. Co to bylo? To byl astronaut. No. Takže. Ale dál. Předtím si to kopal tam. Takže půjdu tady, tady. Tady. Takže budu kopat, no, hej kámo, byly už 3 penalty. Ty vole, on nevadí, Ale vadí, protože prohraješ, ty to říkáš. Co to zase je? Astronauty. Ne, já mám 4, teď jsem měl 4. já jsem teď měl 3. Fakt? Aha, tak já měl 4. No, tak já měl také 3. To je jedno. Teď kopeš 4. Teď kopu 4. Ne. Pojď, musíme. Lidi, Kinský to chytí. On si pořád dělá Nejhorší. Takže, teď musím proměnit. A potom mám ještě já. No. Já to dám. Dvě za sebou. Musím, já nechci. To dělat fliky. Tam jsem to chtěl. Dal jsi to? No. Ne. Takhle jsem to dal. Ne. Takže teď jdeme na přijímačky.
ty, protože minule jsem začínal já. Já jdu kopat s Patkem. Já si pamatuju jeden. Můžu? Jo. Ale to jsem pokazil. Lači ve Spartě. Fandím Barce, ale chci hrát za Spartu. Já chci domů. Ty vole, já to posral. Vždycky z druhé strany, ne? Můžeš kdekoliv. Kdekoliv. Aha. Ne, To je přímák. Ne? no to je jedno. Ty vole. Protože jsem. To umím lepší. Ha, já si to dám sem dá. Jako, takže, čau. Nazdar. Ty vole! Nazdar. On umí lepší, já jsem prostě lepší fotbal, lepší brankář. Co to je? No, já. To mělo být do šíby. Ještě 5 minut. No to je moc dlouho, tolik paměti nemám. Ale to je plnou. Já si to kopnu odtuď. Čau. Muskot, puškot, skibidi hruškot. Tady to máš. Chceš? Ty vole. Chceš. On to bude kopat tam. Tak můžu? Jestli teď proměním, nebo To je kolikátou si teď střílel? Já nevím, čtvrtou. Čtvrtou? Třetí, Takže třetí. Takže já teď kopu taky třetí. Jo? Ty vole, já se nevím. Je pěkně už se. Tak můžu? Co to je? Co to do prdele je? Astronaut. Ne, co? A dokud tady dáš, tak se zblázním. Tak vyhrávám. 2-1, kámo. Ty vole, čau. A musím dát zase vinkl, levej nebo pravej. Dělej! Ale žádnej! Žádnej! Ty vole. Svíčky. A jestli teď proměníš, tak zůstáváme a jdeme do prodloužení. Ne, ty budeš mít ještě jednu a můžeš vyhrát. Jo, vlastně ano. Dál? Jo, dál. Takže, teď to musím proměnit. Krásnou sílu. Půjdu. Nesmí, nedá, nemůže. Takže pojďte. Nastavovat Cyril to nedá. Remízu. Co dáme jako posledního? Chceš přímák jeden nebo jednu penaltu? Já bych dal nájezd. OK, beru. Nájezdy. A... Nájezd. Jdeme teď na 3, jo, nájezdy. OK. Kinský. A Kinský to nedal. No. Tak, teď jdu jako haras. Jo! Zalepeno! Tak jsem vyhrál. Děkuju. A teď si deset. musím kliknout, ty 10. vole.
Čau. Ty vole. 1. Aj, to nejsou kliky. Ty vole. Tak Já já ti bych ukážu. si dal radši dřepy 20. Tak 20 dřepů. Beru. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Čau lidi, jestli vás tohle video nepřesvědčilo o tom, že fotbal je nejnudnější a nejblbější hra na světě, tak to musíte mít v hlavě pořádně vyresetovaný. S Bohem.